něm, ohul ho. Ještě udej, dej mu ještě. Ohul ho. Si všechno ostatní. A vidíte, kde zůstal stát, jo? Rozsvít světla. Sem třeba, jo? Nikam. To je možná málo, ono se ti to možná nestačí zařadit, člověče. Ona většinou, to asi víte, ta zadní se přizadí jakoby přímo, ale tam přední hrozně dlouho. Nejhůř ten předek, no. Tak pojď, nám ti to dám a pojď pěkně se stejným plynem, bez si pojď. A až nahoru. A ty mu, Michale, nesmíš ubrat, jo, ale když to ještě sebe jako nesmíš ubrat. Tak a teď to, teď ho drž na pojď.